S přáním pohodového usměvavého dne je tady televize MVTV a další z malých rozhovorů, který představuje osobnosti Karlovarského kraje, nejen Karlovarského kraje, toho nejkrásnějšího kraje v České republice. Vaším průvodem dalším z malých velkých rozhovorů bude Míra Všetečka a ještě než vám představím mého dnešního hosta, musím představit naše partnery. Partnery malého velkého vysílání s malou velkou televizí jsou firma Petainer, dále je to firma Abydos, připomenu také firmu Iron Shield, bezpečnost pro všechny, Ašské lesy SRO a v neposlední řadě také železářství Vojík. Máme za sebou partnery a vrátím se k mému hostu. Mým hostem je Barbora Blaženková, mimochodem nádherné, krásné jméno, dobrý den. Dobrý den. Vy jste pracovnicí muzea v Aši, je to tak? Ano, přesně tak. Mhm. Vy jste vedoucí nějakého oddělení, můžeme to upřesnit, kterého z těch oddělení? Můžeme vlastně tu pozici nazvat jako vedoucí toho celého oddělení muzea. Mm-hmm. Mám právě na starosti vlastně obě ta oddělení, co se vlastně týká provozu a i té odborné části. Co vás přivedlo k práci v muzeu? Láska ke starým věcem, k historii? Já musím říct, že to bylo vlastně úplně náhodou, ale vlastně ten podíl na to má určitě moje maminka. A v naší rodině vlastně dlouhodobě ta láska k historii je, takže nějakým způsobem vlastně se tam s tím také střetávám a určitě tu práci mám moc ráda. Sledujete nás 22. března roku 2024, mimochodem Petra Blaženková, maminka krásné Barborky. Můžu vám říkat Barborko? Určitě. Mně se hrozně líbí Barborka, to je překrásné jméno. Je také, byla naším hostem a je takovým milovníkem historie a ona maluje. Najdete si u nás všechno na mbtv.cz, tam je přihrádka malé velké rozhovory, tam najdete ne Barboru Blaženkovou, ale Petru Blaženkovou, no a tam můžete si pustit i rozhovor s ní. Pojďme k tématu. MVTV přináší v rámci významného výročí v Aši takovou sérii rozhovorů, které jsme pracovně s Janou Kočišovou, která mimochodem pracuje také v muzeu, nazvali Kráska nad městem a týká se jedné krásky a sice rozhledny. Ta slaví letos 120 let. Přínos našich rozhovorů je ve sledovanosti, protože lidi opravdu ta historie zajímá, ale dnes se budeme bavit o historii a vlastně přístupu muzea k historii této krásné rozhledny z pohledu vás jako muzea. Vy jako muzeum chystáte asi nějaké oslavy nebo já nevím, nějaké akce. Mohla byste některé z nich přiblížit, jsou vůbec nějaké? Určitě. Tak v rámci zrovna těch významných výročí, protože jich je několik tento rok, tak připravujeme velkou akci s názvem tedy Muzejní noc, která je v plánu na 14. června od 19 hodin večer, kde si vlastně představíme právě veškeré ty osobnosti i ty historické události, které právě slaví v tomto roce většinou i kulatá výročí. Ona to tedy není jenom ta rozhledna. Přibližme, kdo další? I Gustav Geipel vlastně je letos 110 let od jeho úmrtí. Což je velký mecenáš a osobnost minulosti a historie Aše. Poté ještě tam slavíme i 100 let od vystavení pomníku na Okružní ulici právě Gustavu Geiplovi. Dále je to výročí kamenného mostu přes Příkopy, který slaví 300 let. Dále je to Salva Guardia, kterou najdete v našem muzeu, ta také slaví 300 let. Pak je tady zmíněná rozhledna, Gustav Geipel, to už jsem zmiňovala. A potom ještě je to schválení nových symbolů, které byly vlastně schváleny v roce 2004, takže letos je to 20 let. Takže to takový souhrn vlastně výročí. Se to na nás nahrnulo v tom roce 2024. Takže na nás je právě to představit v průběhu té muzejní noci. Naši diváci už vidí plakát, tak tady všichni byste měli být 14.6.2024 v rámci muzejní noci. Začíná to všechno v 19 hodin v muzeu v Aši. Může přijít, počítáte s tím, že třeba může přijít opravdu hodně lidí?
Určitě, určitě s tím počítáme a těšíme se na to. Bude to vlastně v zahradách muzea, takže vzhledem i k tomu počasí, i k tomu prostoru, tak tam bude místa určitě dost. Počkejte, vy máte objednaný dobrý počasí, jo? Máme objednané dobré počasí. Nepočítáme s jinou možností, takže určitě musí nastat jenom toto. Hmm. A důležité je říci vlastně, že takový hřeb toho večera, tak bude právě iluminace, tedy takový videomapping, promítání právě na tu krásnou budovu našeho muzea. Je to vlastně ve stylu minulého roku, kdy právě v Parku historie probíhala iluminace s Česko-bavorskými týdny přátelství a my jsme se právě spojili s umělkyní paní Brigit Hadlich, která právě tu iluminaci v minulém roce připravovala a současně s ní také spolupracujeme právě na tom promítání, na nějaké té koncepci, takže to bude takové jako zakončení toho večera, hlavní hřeb, kdy se vlastně budou promítat právě ty historické události na tu budovu a bude to moc krásná akce. Máme za sebou první představení a určité akce. Je něco dřív? Já jsem teď našel jednu akci, která je trošičku dřív, tedy už začala? Nebo už začala, 14.3. Minulý týden, ano. 14.3. začala výstava historické cukrárny za první republiky. Víte, že jsem milovník zákusku, jo? Já taky. Není to na vás vidět, ale dobře. Pojďme zpátky k tématu. Já když si vzpomenu na zákusky, já hned začnu slintat, to mám takový ten Pavlovův reflex okamžitě. Co nabízí tato výstava? Ta výstava vlastně nabízí takový vhled do minulosti, konkrétně právě do doby první republiky, takže návštěvníci se setkají se stylizovaným interiérem, různými cukrářskými nástroji, potřebami, i třeba vlastně tam jsou na ukázku sladkosti, je přímo, jak tedy vypadají. To se budu podívat teda. Určitě. Jak chutnají nebo jak vypadají? Jenom jako, jak vypadají, protože jsou chemicky ošetřené. Pro případ. Kdyby přišli takový jako já, ano. Takže, jak to říká, chemicky ošetřené. Jsou chemicky ošetřené, přesně tak. Upozorňujeme na to, je to tam i napsané, aby se náhodou nestalo nějaké neštěstí. Takže ta výstava vlastně je to taková jako milá, příjemná, jako romantická, jako tematicky založená výstava. Přímo vlastně pasuje i do toho konceptu té budovy, toho zámečku, což je vlastně klasicistní, taky romantická budova. A je ta výstava až do konce srpna, takže neváhejte. Vy všichni, nejen návštěvníci Karlovarského kraje, především Maše, neváhejte vyrazit za historickými cukrárnami. Výstava funguje v rámci Ašského muzea od 14.3. a konec je 31.8.2024. Bylo složité takovou výstavu připravit? Ta výstava je zapůjčená z Brna, Letohrádek mistrovských v Brně, takže ta organizace si myslím byla jako bezproblémová, protože ta spolupráce tedy s tím brněnským Letohrádkem, tak za ní tedy moc děkujeme, musím říct, tak si toho vážíme a díky vlastně i jejich spolupráci, tak to bylo bezproblémové. Toto nabízí Ašské muzeum, ale pozor, naším hostem dnes 22.3.2024 je Barborka Blaženková, pracovnice muzea v Aši a mě upozornila na to, že to není všechno. Vy se teď podíváte na plakátek 70. Co si předtím máme, nebo pod tím máme představit? Tak konkrétně se bude jednat o Československou socialistickou republiku, vlastně její přímou historii. Jak to zní, přesně tak. Kde se budeme zabývat těmi politickými událostmi, ale také každodenním životem. My bychom se rádi v tomto přiblížili mladší generaci, aby vlastně měla možnost nahlédnout do té doby, jak se dříve žilo. A pochopit hlavně. S tím, že tady musím říct, že ten koncept právě té výstavy, tak my připravujeme současně úplně nový prostor v muzeu Ašska na Poštovním náměstí, ano. Právě pro krátkodobé výstavy. Takže toto vlastně bude první výstava v tomto novém prostoru. Nebo takový jako staronový prostor. Což je budova muzea na Poštovním náměstí, to abyste se náhodou nehnali do zámečku v Mikulášské ulici. Ano, přesně tak, máme dvě budovy muzea. Takže tam vlastně to celé započne 2. května s tím, že také připravujeme doprovodný program pro základní i střední školy.
na to se soustředíme vlastně tento rok více, řekněme, i na ty doprovodné programy nebo na nějaký edukační program vlastně pro školy i školky, co se třeba týká právě těch historických cukráren. To jsem ještě taky zapomněla říci. Dobrá. Vy jste v rámci 120 let a dalších výročí připravili jako Ašské muzeum spoustu věcí, na které se mohou návštěvníci Aše a především Aští těšit. Výstava 70ky, připomínám, začíná 2.5.2024. Asi to nebyla jednoduchá práce všechny ty akce připravit. Jak máte zmáknutou propagaci mimo internetové televize MVTV, protože díky Ašským lesům, které spolupracují s muzeem a vlastně jsou i firmou, která uklízí místní rozhlednu, tak vy to teď vlastně budete propagovat jak? Já narážím na jednu věc, protože to mě zaujalo. Vy jste si zřídili vlastní noviny. Ano, ano. Naši diváci už je vidí. To je zajímavý způsob propagace. Vy jste to nazvali kaleidoskop času. To je nádherný název. Kdo na to přišel? Přišla jsem na to já. Fakt, jo. Musím to takhle teda, ne, i když nerada, to takhle přiznávám, ale je to týmová práce samozřejmě, podílí se na tom více lidí. V televizi MVTV nikdy nepřipravujeme otázky dopředu a teď jsem se zase trefil. Dobrá, pojďme za tím kaleidoskopem. Co především přináší tyto noviny? Tak především je to právě takový jako vhled do těch významných výročí, jak jsem už zmiňovala na začátku, představení vlastně té krátké historie, nebo stručné vlastně historie, s tím, že je v plánu právě to distribuovat i do škol, ale primárně to bude představeno na té muzejní noci, bude to volně k odběru právě pro návštěvníky té akce, takže tam najdeme popis vlastně všech těch událostí. Ještě mě teďkon právě napadlo jedno výročí, na které jsem opomněla, což tam je také potom zajímavé v těch novinách, to je vlastně velký požár, který byl v roce 1814 na Ašsku. Všechno takže na ty čtyřky. Všechno na ty čtyřky, což tam právě také popisujeme v těch novinách a představte si, že příčinou toho požáru byla krádež prasete. Takže taková banální vlastně. My jsme o tom točili takový historický pořad v MVTV a tam mě teda taky zaujalo, že ta krádež prasete. Mě to fascinovalo. Já jsem se přiznám, že jsem to nevěděl. Věděl jsem o té historii požáru mnohé, ale že je to krádež prasete, to jsem vůbec netušil. Ty noviny jako takové, dali jste pozor na hrubky? Určitě. Musíme. Počítá se s tím, je to samozřejmost. No, helejte, není. Já sleduju některé tiskoviny a není to pravda, úplně samozřejmě. Může se někdy stát, samozřejmě. Ono potom je samozřejmě lepší to dát nějakému nezávislému člověku, aby si to přečetl. Že potom, když to čtete třeba pětkrát dokola za sebou po sobě, tak už tam to třeba můžete přehlédnout. Tomu se říká provozní slepota, to dobře znám. No. Ale zeptám se, dá se tyto noviny, tento kaleidoskop vztahující se k historii Aše, dá se to někde zakoupit? Bude to zdarma k odběru, to je důležité pouze říci. Pouze zdarma, ano, ale? A bude to vlastně až od té muzejní noci, přímo pro veřejnost. Takže přátelé, kdo chcete kaleidoskop, historickou tiskovinu, tak neváhejte a sledujte. A hlavně nesmíte chybět na muzejní noci. Tam se to začne poprvé distribuovat. Máme ještě něco, co bychom chtěli připomenout do konce roku, co budete ještě jako muzeum zvládat? Tohle to není málo. Asi máte před sebou takový náročný rok, když je tolik výročí, protože to se nesmí zanedbat. Je to tak. Jako těch akcí je opravdu spoustu. My se snažíme ty akce uspůsobovat tak, aby si opravdu přišel každý na své. A spolupracujete také s Laritmou, aby se to nekřížilo. Určitě také. Rádi vlastně i spolupracujeme s ostatními institucemi. Konkrétně i budeme připravovat vlastně trhy v našem městském muzeu právě s panem Tomášem Rudolfem na září. Připravujeme, takže to bude taky určitě zajímavé. S tím, že ještě, když se podíváme třeba do května, tak 9.5. plánujeme přednášku na téma vesmír. Pozvali jsme Petra Horálka, který tedy byl i minulý rok. Ano. Jestli znáte jméno, tak můžeme připomenout, že vlastně pan Petr Horálek získal několik ocenění z NASA za své fotografie, takže určitě budou mít jak školy, tak i veřejnost možnost tuto přednášku navštívit. Milovníci vesmíru.
Ano. Což jsem já, tam nesmí chybět. Taky, taky. A potom určitě ještě nesmím opomenout divadelní vycházku, která se bude konat 5.7. Spolupracujeme s Západočeským divadlem v Chebu a připravujeme přímo autorskou prohlídku taky na ta významná výročí. Takže nejenom, že si návštěvníci můžou 14.6. jít na muzejní noc, ale můžou ještě 5.7. se potom podívat na divadelní vlastně stvárnění všech těch příběhů, historie. To je skvělý nápad. Je to všechno? Máme tam ještě další věci. Těch věcí je samozřejmě spoustu, ale možná ještě ty nejdůležitější, tak bude výstava Ašských rukavic, která začne v říjnu, což i navazuje právě na zápis do České knihy rekordů. Těch rukaviček máme přes 26 500, to přesné číslo se teďko nevybavuju. A potom ještě bude vycházka k Benešovu paloučku, dnes už, nebo letos už také tradiční, 28.10. A úplně na konci roku, tak se můžete těšit na Ašské kostičky od pana Balšána. Vidíte, v Aši to žije. Aš je pozitivní město a krásné město, ne jak někteří tvrdí, že ne. Naopak, a celý Karlovarský kraj patří k těm nejkrásnějším v České republice. Vypadá to, že Barborka Blaženková si oddychla, že má rozhovor za sebou, ale nemá. Ještě ne. Dobře. Ne. Vraťme se k naší krásce nad městem. Rozhledna jako taková. Zeptám se vás, byla jste někdy úplně až nahoře? Určitě, určitě. Kdy byla jste tam byla tam poprvé? Vzpomenete si? Určitě jako malá holčička. A to vás určitě prudilo, ne? Jste si říká, kam mě to táhnou. Jako já si to moc teda nepamatuju, ale vím, že mamka říkala, že jsem prý ráda chodila a že jsme jako prochodili celou Aš. Vždycky jsme právě chodili jako k dědovi do práce, pro něj ho vyzvednout. A možná, že jsem na té rozhledně byla dokonce i s dědečkem. Co vás vlastně při pohledu na tu rozhlednu jako takovou napadne vždycky? Popravdě, úplně upřímně, no, tak ona jako vypadá jako taková raketa maličko. Ano. Jo? Ale mně se strašně líbí jako ten architektonický, nebo ten výjev, jak je to vlastně, jak je postavená. Já jsem teď i měla možnost se vlastně do té historie její hlouběji podívat. Docela mě i zajímal fenomén Bismarckových věží, protože vlastně těch věží nalezneme na světě, jsou to stovky možná, řekněme, nebo desítky. O tom mluvila Jana Kočišová. Sledujete sérii těch rozhovorů? Sleduju, samozřejmě. A teď pojďme pomluvit kolegyni. Ne, vyzdvihnout. Mě fascinuje ty její znalosti, to za prvé. Pak mě fascinuje taková ta zapálenost pro Aš. Ta zapálenost je cítit i z vás. Co vám ale v Aši nejvíc vadí? Jako, já bych možná začala tím, co se mi tady líbí, jestli můžu, nebo nejdřív to negativní. co mi tady vadí? Tak mě tady vadí to, že asi ten vzhled toho města, že přece jenom by stačilo opravdu jako málo prostředků k tomu, aby se třeba vyměnily lavičky, nebo ty lavičky se dokoupily kuše, víc jako to nějak vyčistit. Ale zase tam je to sporné i s těmi lidmi, protože ti lidé zase vytváří nepořádek. Ale ďábel spí v detailu. Tam, kde je nepořádek, až špína, tak to asi neláká lidi k tomu, aby udržovali pořádek. Teď se vrátím k tomu, co by se vám mohlo v Aši líbit. Tak asi to nejhezčí je ten klid a příroda. To je asi to jako nejlepší, možná i ta dostupnost celkem, když třeba chcete jet někam jako se podívat na výlet, tak jako není to úplně všude tak daleko, i to Německo je blízko, ale třeba zase tady není úplně nějaká třeba kavárna dobrá, nebo restaurace, že asi furt ta gastronomie tady maličko jako upadává. Jste milovník kávy? Jsem. Tak to se sejdeme v nějaké nové kavárně, pokud někdo nějakou Aši otevře. Naším hostem dnešního malého rozhovoru s MBTV byla Barborka Blaženková. Doufám, že mi odpustíte, že jsem vám říkal Barborko. Mě Bára je samozřejmě také hezké, ale Barborka je krásná, krásné jméno. Děkuji vám za návštěvu, děkuji za představení.
představení toho programu muzea. Děkuji za to, že prezentujete až v tom pozitivním slova smyslu. No a samozřejmě se těším na setkání s vámi zase někdy, než se úplně rozloučíme, nesmím zapomenout partnery. Víte, že uzavírají sásky, jestli to zkazím nebo ne? Partnery, já vám věřím, že to neskazíte. Proč jste to říkala? Teď se úplně třesu. Tak já se na vás nebudu koukat. Jdeme na to. Partnery Malého velkého vysílání a Malých velkých rozhovorů jsou firmy Patainer, Abidos, Iron Shield, Bezpečnost pro všechny, až Skalesi SRO, Železářství Vojík. Wow, perfektní. Dal jsem to. Já vám děkuji, přeji vám hodně úspěchů ve vaší práci a jsem rád, že jste byla naším hostem. Naschledanou. Moc krát děkuji za pozvání. Naschledanou.